Takže to je moje 24. Máte možnost vidět, jak částečně žiju, jak skateu, co dělám vlastně celý den. Takže teď jsme v kopce, první historické záběry kopky. Nevím, je to celkem malý byteček, takový jednoduchý, poskládaný skoro ze štvanice, bych řekl. Mám tady všechno, co potřebuju, mám tady koupelnu, automat na hraní, takže gambling. Cík a třeba z 20 uděláš 4 kila a jedeš. Jinak pohoda, no, všechno, co potřebuju, tady mám. Potom celý psa. V kopce už jsme zůstali jenom dva s Pompikem, takže máme každý svůj pokoj, každý své nebesa. Čus, zdravím. Takže pohoda, už je to tam nějak tak víceméně uklizené, takže to tam vypadá i k světu. Do očí je ten rum. Made in Puto. To je úle, já jsem... Ráno úplně lezu z nebes a tady položenou potoku a jsem úplně lehk, říkám, tyhle, no to jsem dal, kde jsem to vzala, víš co? No žiju tam už ty asi 3 roky, možná 4, protože mám to kousek na štvanici. Mám to 3 minuty na skateu, takže nemám ani důvod jakoby se stěhovat jinam. Štvanice, dá se říct, no, že je to můj druhý domov. Vlastně chodím tam dvakrát, někdy třikrát denně, když si zajdu dopoledne nebo kolem oběda zaskejtovat, kdy tam vlastně nikdo není, takže mám možnost si zajezdit sám v celém parku, což je úplně nejlepší, protože se tam můžu pořádně projet. No a pak jdu ještě večer s kámošima většinou vždycky, nebo si tam dám oběd. Chodím tam se psem, ať si můžu koupat v řece. Takže jsem tam hodně často, no. OG Souza, ty vole. I'm working hard as fuck, man. I feel so tired. To... No way. Je to jeden z nejlepších jezdců, ty vole, co znám, bazénových, kámo. Velkej borec, velkej borec. To vidí všichni. Nadšenej modílkář. Autíčkář, letadílkář. Chovatel psů. Moc toho nenamluví, ale jeho ježdění mluví za něj. Je jako za nikdy nesklame. Jo, někdy si dám, no. Často si dáváš dobroty od Zdendy. Zdenda už tam nedělá. Už tam dělá nějaké prérky, takže... Nepovídej. No, je to v klidu. Občas si dám, no. Teď jdeme do Bráníka. Do takového toho rádiusu kruhového. S kým nejčastěji skateuješ? Nejčastěji? Tak nejčastější partička ze Štvanice.
Koza, Puťák, David Horvát, Míra Továrek, Ček. Celá moravská partička, chodíme právě skateovat skoro každý den. Takže vlastně každý den tady s partičkou takhle chodím trávit večery, no, což je pohoda. Což nás skateuje čím dál víc. Pak si dáme pršičko vždycky večerní. Někdo obede kámoše v kartách, víš. Takže dobrý. No. Takže jo, je to, určitě je to tady lepší, já jsem spokojený s ježděním, takhle už jsem si i zvykl na Prahu, z začátku to bylo sice psycho, ale teď už jsem zvyklý, takže jsem se s tím nějak zžil. Ano, dokážu si představit asi, že bych se přestěhoval zpátky, nebo možná jo, musel by tam vystavit nějakou halu, nebo aspoň krytý bazén, ve kterém prostě by se dalo trénovat v zimě, protože fakt v zimě to je konec, to je, tam není co dělat a člověk buď sedí v hospodě, nebo prostě doma, neví co vymyslet. Ne. Tady se seberu večer, jdu se projet na Štváňu, v bazénu s kámošima, takže pohodička. Ne. Na Moravě o krytém skateparku velikosti Štvanice si člověk může nechat jenom zdát. Ahoj. No ahoj, co to zase pijete, hoši? Víno. Já se střízlivý. Vínko. Co je, vole, netoč mě, vole, vůbec. Se nevěděj do záběru, to v pohodě. Ne, to je to prase. Dělej do záběru. To je to prase, malý. Ty vole, čau. Kasino, man. Strašnice mám rád, akorát, jak jsem jakoby zvyklý na proči rádiusy, tak už mi to tady přijde takové bangové. A už se mi z toho hůz vylítává. Celým člověk se musí snažit, musí dělat oli tady v těch rádiusech. Ale jinak mám to tady rád, jakoby je tady dobře spojený ten streetek s bazénem, takže si vlastně můžeš surfnout bazén, věci do streetku. A teď jak je to tady dodělané, tak je to ještě lepší. Je tady ten wallride vlastně v tom L-ku. Ta zítka mě docela baví, tam jsem si dal nějakých chodičků. No a jinak strašnice pohoda, no. Akorát tady nemůžu se psem, takže bych musel být za plotem. Poslední dobou nebo nějaký ten rok, mě asi nejvíc oslovil Denis Buzenic po tom, co jsem ho viděl v Berlíně jezdit naživo v loni vlastně i letos, tak musím říct, že prostě to je úplně úlet. To je takový nářez, člověk, že vidí skejtovat. Jezdí zaprvé strašně rychle, rychleji, než se člověk dokáže vůbec představit. A skáče překážky, hlavně třeba i naopak, pyramidy skáče nahoru a bedny vyskakuje. Ještě úplně na jiné způsoby, takže když ho člověk vidí, tak je to určitě velká inspirace a pro mě je to určitě člověk, na kterého se vždycky rád podívám. No a dál nevím, no, takový nějací bazénový jezdci, no, líbí se mi Lundgrenberg, Ivan Rivaldo, jak jezdí, má takový pěkný lehký styl, hrozně vyježděný. Takže najdou se na jezdci. Tady v Praze je to takové, těch holek je víc, nebo víc na jednom místě, takže si toho člověk všímá víc, ale nevím, se když zajedeš do Olmiku, tak tam kdo byl, tak ví, takže je to těžké posoudit, myslím si, že je to stejné všude. V celém Česku jsou pěkné holky, to je jasné. Čau. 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 Tu máš skate? Miluju tě. Já vím. Říká mi, co tady u Jurdovi, znáš, dobře? Právě, že nie. Hulia komín, to je celé. Tak čus. Čau.